Jmenuji se Jarmila Podhorná a její firma se nazývá Naděje. Naděje proto, že chceme každému dávat naději, kdo se na nás obrátí. Začala bych tím, jak jsem se k tomu dostala. Celý život mě zajímalo všechno, co se týče lidského zdraví. Sledovala jsem, i když to nebylo do roku 89 moc dostupné, tak sledovala jsem všechno, co bylo i ve světě, i u nás. Ať už to byla akupunktura, ať to byla bylinná léčba, prostě všechno, co se týká lidského zdraví. A když prostě jsem přišla do období důchodu, tak jsem si řekla, že ty poznatky, které mám, tak bych chtěla lidem určitým způsobem podat. Jezdila jsem na léčitelství do Prahy a tam mě zaujala přednáška pana Janči, který řekl, že kdyby někdo z našich bylin začal vyrábět tinktury, vyrobil by něco lepšího, než jsou ty drahé dovozové. Natolik mě to oslovilo a teď jsem si uvědomila vlastně, co nám ty byliny mohou přidat a co nám mohou dát. Víme, že vlastně v minulosti a v dnešní době i v civilizované době jsou místa, kde vlastně ty byliny jsou jediným prostředkem nebo jedním z mála prostředků, které dodávají lidskému zdraví všechno, co potřebuje. Takže co vlastně nám ty byliny mohou přinášet? Jednak pročišťují organismus, jednak dodávají stopové prvky, ale mají v sobě určité léčivé látky, které řeší určité zdravotní problémy. Tohle to mě natolik oslovilo, že jsem si řekla, zkusím to a zkusím prostě vyrobit tyhle ty bylinné prostředky, které z bylin, které jsou u nás dostupné. Vytvořila jsem si ze sklepa takovou laboratoř a tam jsem začala zkoušet, prostě jestli se to dá vyrobit a hlavně zkoušet, jestli to pomáhá. Takovou první bylinkou byla třezálka, kterou jsem zpracovala, protože víme, že třezálka je prostředek jednak na sklidnění organismu, antidepresivum. Je to bylinka první volby při roztroušené skleróze, ale je to také protizánětlivý prostředek. Vyrobila jsem několik lahviček té třezálky, rozdala lidem, kteří měli určité zdravotní problémy. No a tam jsem se dozvěděla, že to zlepšilo spánek, tam tenisový loket. Ale největším překvapením pro mě bylo, že člověku, který měl léta roztroušenou sklerózu, tak jeho paní řekla, že se lépe pohybuje, je takový klidnější. Viděla jsem, že opravdu ty bylinky budou do budoucna pomáhat. Ale to už přicházeli lidé, když věděli, že něco dělám. A ten chtěl na močové cesty, zpracovala jsem lichořežnici, ten chtěl na játra žlučník, zpracovala jsem ostropestřec. A tak to šlo, až se stala událost, která byla taková rozhodující, a to, že v blízkém okolí byl člověk, který měl boreliózu. Řekla jsem si, že určitě bude v té přírodě něco, co by mu pomohlo na tento poměrně těžký problém, protože byl to člověk, který byl 3/4 roku na neschopence, kupovali různé drahé prostředky a nic se nedělo. Hledala jsem v herbářích, až jsem došla k topolu a bylo tam psané doslova, že tinktura zhotovená z pupenu topolu nám dává prostředek, který nějakým způsobem organismu pomáhá při borelióze. Vytvořila jsem tuhle tu tinkturku a prostě zkoušela jsem nebo hledala jsem, jakým způsobem mu to podat. On začal užívat. No a on, který byl 3/4 roku neschopen, se nastoupil za 6 týdnů do práce. Ovšem uvědomila jsem si jednu věc, že mu zůstaly určité zdravotní problémy. A ty určité zdravotní problémy to byly únava, nervové problémy, ale i s pohybovým aparátem. A teď jsem si řekla jednu věc, kdyby v té přírodě bylo něco, co by mohlo, něco takového úžasně regeneračního, co by mohlo tady tyhle ty problémy řešit. No a přišla jsem na kapitolku v herbářích pana Janči Zentricha, gemoterapie, medicína pupenu. No a když jsem se zanořila do této publikace, do téhleté části, tak jsem se dozvěděla, že vlastně to, co jsem kdysi učila děti, je pravda. A to je, že do toho klíčku, pupenu, semene, ta rostlina dá to nejlepší, co v sobě má, protože tyhle ty gemoterapeutické prostředky jsou zpracované právě ze zárodečných částí těla rostliny. Takže když jsem
Tedy tohle, co se dozvěděla, tak ještě jsem pokračovala a viděla jsem, že už jsou ve Francii určité poznatky, že tyhle ty prostředky nám stimulují centrální nervovou soustavu. Dále potom zlepšují imunitu. Dále potom omlazují organismus a bylo psané, že předpokládá se, že budou řešit i choroby dosud neléčitelné. Takže jsem si řekla, tohle to je to správné, co chci dělat a chci určitým způsobem pomáhat lidem, aby ten organismus mohli regenerovat, aby mohli prostě řešit ty svoje zdravotní problémy a určitým způsobem i omlazovat. Takže jsem se pustila do kapitolky zvané gemoterapie a udělala jsem první takovou sestavu, která měla pomoci právě při řešení boreliozy na doléčení nebo dořešení právě těch zdravotních problémů, které ta borelioza způsobuje. Vytvořila jsem takovou první kůru. Kůru na doléčení boreliozy. Ta kůra obsahuje samozřejmě topol, který pomáhá organismu tu boreliozu řešit. Dále potom u každé té kůry musí být čistící prostředek. U těch výrobců jako uvažovali, že nejlépe je nejlepším prostředkem čistícím bříza, z pupenů břízy vytvořený prostředek. Tento prostředek jednak stimuluje slinivku, jednak působí proti osteoporoze, ale to hlavní je, že čistí tělo od odpadu. A to tělo by mělo být vyčištěno, než tam přijde ten hlavní gemoterapeutický prostředek. A to jsou prostředky, které už řeší ty problémy. U boreliozy vždy je únava. Neviděla jsem za tu dobu člověka, který by nebyl unavený. A tam právě je důležité podpořit játra, protože tam tedy ta únava, pokud jsou játra zanešena problémová, tak se ta únava na organismu projevuje. No, dalším takovým problémem, který je vždy u té boreliozy, jsou problémy pohybové. Pohybové problémy se projevují záněty kloubů, bolestmi páteře a podobně. A tam jsem udělala takovou jednu lahvičku, která obsahovala tři ty gemoterapeutika. Černý rybíz, borovice, vinná réva. Černý rybíz proto, že je to prostředek imunitní, silně imunitní prostředek, který stimuluje nadledvinky, který je zároveň silně protialergický a protiotokovou činnost má. Borovice dodává do kostí svalů šlach stopové prvky. Vinná réva je mohutně protizánětlivá. Byla na světě první kůra, tato kůra je číslo 24. Ovšem, říkala jsem si, právě u té boreliozy přicházejí lidé, kteří mají další různé druhy problémů. U někoho to napadá kůži, u někoho to napadá štítnou žlázu, u někoho nervový systém. A to už je potom takový těžší problém, který prostě jako je potřeba řešit. Takže potom jsou takové kůry, které jsou složené napřímo už pro toho určitého člověka, protože z těch mailů denodenně z toho obrovského množství vidím prostě ta borelioza, co může napadat, a vidím také ty kůry, které složím, nakolik tomu člověku pomohly. Na ten nervový systém, jak už jsem říkala, prostě jako je důležitá ta třezálka. Třezálka je vynikající prostředek, ale je to prostředek, který nemůžeme použít například v létě, kdy svítí sluníčko, aby nám nezrudla kůže. Nemůžeme použít, když jsou antidepresiva. Ale máme celou řadu prostředků, které jsou příznivě působící na nervový systém, které mohou pomoci tomu organismu při tomto problému. Je to například kozlík, je to vrbka, ale hlavní jsou právě ta gemoterapeutika, která opravdu nám velice mohou pomoci. Takovým prvním prostředkem je bělotrn. U každého problému při problému nervové soustavy je postiženo nervové vlákno. A to nervové vlákno je tak nějak vždycky postiženo, poškozené, a tam může bělotrn pomoci, aby to tomu organismu, aby to vlákno se naspět prostě zregenerovalo.
Takže to je bělotan, ten je u všech problémů s nervovou soustavou, u různých obrn, u různých prostě těžkých problémů, které dnešní doba i přináší. A dalším takovým prostředkem je lípa. Lípa, která nám působí na sklínění organismu. Javor babika, na zlepšení vedení vzruchu nervem. Takže už máme celou řadu prostředků, které nám mohou pomoci právě při regeneraci toho nervového systému nebo toho organismu po prodělání boreliozy. Ale tak, jako se vytvořila kůra na tu boreliozu, tak se vytvořila celá řada kůr, které nám pomáhají při různých zdravotních problémech. Regenerují játra žlučník, regenerují dýchací cesty, močové cesty, že působí příznivě na alergie. Takže jsou to různé kůry, prostě, které lidé využívají. Takže za tu dobu jsem zjistila, že celá řada tady těchto bylinných prostředků a hlavně těch gemoterapeutik jsou opravdu prostředky, které nám mohou pomoci prostě do budoucna jednak řešit problémy organismu a jednak určitým způsobem ovladit.